Já jsem rád, že vás tady můžu přivítat na WordCampu a že mám tu čest zahájit tuto skvělou akci. Já jsem Láďa Smitka, jsem z firmy Lind. Nás můžete znát především jako PPCčkaře, ale vzhledem k tomu, že máme silný technologický zázemí, tak děláme i servery a takovéhle věci. Takže se do toho pustíme. Tak, moje přednáška se jmenuje nejčastější problémy WordPress webu a začneme jen tak zlehka. Jo, ještě jedna organizační. V mojí přednášce bude spousty různých odkazů a abyste se nemuseli opisovat, tak tady je Google dokument, odkaz na Google dokument, kde všechny jsou vypsaný. Tak začneme jak zlehka takovýma drobnýma problémkama, což je popis webu. Jakoby to je fakt jako hrozný problém, že tam tohle se někdo nechá. Ale zeptám se vás, víte, kolik máte na Slovensku WordPress webů? Nějaký čísla házejte? Nic moc neslyším. Uvidíme. Já jsem si nějaký výzkum, takže já to zhruba vím. Za chvilku vám to řeknu. Ale když dáte hledat do Google len další WordPress stránka, tak vám to najde 14 000 výsledků. Což reálně jsou stránky, jakoby podstránky. Samotných webů jsem našel 722, což je 1,2% slovenských WordPress webů. Takže 1,2% WordPress webů na Slovensku jsou len další WordPress stránky. Pardon, jsem to řekl špatně, ale nějak tak. Tak, podle mě, teda co jsem provedl ten výzkum, tak jsem našel 290 tisíc webů obecně na Slovensku, s tím, že z těch 290 tisíc bylo 13 tisíc mimo .sk doménu, ty byly třeba .eu, info.com a tak dál. A z tohoto množství bylo 60 tisíc WordPress webů, což je 20%. Takže podle mě na Slovensku máte 290 tisíc webů a 20% z nich je na WordPressu. Tak, to byl takový drobnoučkej problémek. Dál, na co se často zapomíná, tak je, že mnoho webů, když nainstalujete WordPress, tak tam jsou připraveny nějaké ukázkový příspěvky a mnoho lidí tam zapomene příspěvek s IDčkem 1. A co hůř, většinu ani nechají povolený komentáře. I když ten příspěvek nikde není vidět, tak pořád dovolujete někomu prostě ho přes tuhle speciální adresu navštívit a vkládat tam komentáře. Většinou nějaký spamový, takže je fajn použít nějaký antispamový plugin obecně, když používáte komentáře. Základní cesta asi WordPressu máte Akismet, ale bohužel spousta lidí zapomíná na to, že tenhle sem plugin je potřeba nejdřív aktivovat, aby fungoval. Takže často ho tam lidi mají, ale není aktivní, takže vlastně nic nedělá. Ta aktivace, tak víceméně potřebujete si koupit licenci, která pro osobní použití může být i zadarmo, pro komerční stojí pár dolarů. Když nechcete použít Akismet, tak velmi dobrý plugin, se kterým mám dobrý zkušenosti, je NoSpam NX. A případně já sám si píšu nějaký experimentální plugin, který není úplně pro každého, ale funguje mi docela dobře, takže kdyby někdo chtěl, může ho vyzkoušet. Tak. Zase do kontextu slovenského internetu, tenhle ten výchozí příspěvek P1 zůstal na 13 700 webech a na 9,5 tisíce, na 16% slovenských WordPress webů jsou na tomhle příspěvku povolený komentáře. Myslím si, že ne všichni provozovatelé těchto webů chtějí, aby tyhle komentáře byly vypnutý. Ve WordPressu je problém v tom, že když už je tam ten příspěvek vytvořený a vy si v administraci ty komentáře vypnete, tak to nastavení se vztahuje až k nově přidaným příspěvkům. Takže tam zůstal ta jednička, ahoj světe, tak na něm ty komentáře pořád zůstávají povolený. Tak, další věc, SEO pluginy. Skoro každý používá nějaký SEO plugin a já si vždycky kladu takovou otázku, jako k čemu vlastně ho tam máte. Jo? Protože se setkávám se spousty webama, kde ten SEO plugin je, ale vůbec ten tvůrce jakoby nedělal žádného nastavení, takže jenom zapnul a myslí si, že má vystaráno, což jako není úplně pravda. To je v tomhle případě ten SEO plugin tam nejspíš jakoby k ničemu, než aby fungoval fakt jako dobře. Ale když se koukneme na to, co vlastně takový SEO pluginy dělají, tak jejich hlavní funkce za mě tak je, že generují sitemapu. Všechny ty ostatní věci, jakože dodává nějaký mikrodata, přidává nějaký metatagy, tak to jsou věci, které když máte dobrou šablonu, tak ta šablona by to měla udělat bez toho SEO pluginu. Pak další věc, co ty SEO pluginy dělají, tak je, že můžou třeba povolit indexaci jednotlivých příspěvků, ale většinou chcete mít povolenou, což je výchozí stav. Tohle nastavení taky není úplně nic extra. A můžete podávat metadescription třeba, což
Je fajn, když se tomu věnujete, když prostě fakt jakoby to děláte pečlivě, když to pečlivě neděláte, tak to může být jakoby i na škodu, než aby to přineslo nějaký užitek. Takže jakoby otázka, jestli ten self plugin je vůbec potřeba. A to by si myslím měli jakoby položit jakoby všichni tvůrci, jestli to zvládnou v šabloně, nebo jestli ho opravdu ten self plugin potřebujou. Protože ty self plugin, jak jsou rozšířený, tak jakoby vyžadují poměrně hodně údržby, často vychází aktualizace a tak, takže to poměrně věc, která může na druhou stranu přinést spousty práce. Tak, jinak zase v kontextu slovenského internetu, nejznámější SEO plugin Yoast.seo, tak ten používá 28% webů a All-in-One SEO pack, tak ten se našel na 9%. Tak, když už řešíte nějaký SEO, tak byste asi chtěli používat nějakou analytiku, abyste věděli, jestli to je vůbec k něčemu nebo ne. Takže byste měli mít nasazený nějaký analytický nástroje, což je nejčastější Google Analytics. Ten se dá zase vložit několika způsobama, můžete na to nějaké zase speciální plugin nebo tak, nebo se ho tam vládat přímo. Když už ale chcete řešit tu analytiku na nějaký vyšší úrovni, tak je dobrý, většinou se nespokojíte jenom s Analyticsem, budete tam dávat nějaký konverzní kódy nebo tak, tak pro tenhle případ je určitě dobrý jako rovnou nasadit Google Tag Manager, který vám všechno tohle co zařídí. A když pak marketák si vzpomene, že chce přidat nějaký nový konverzní kód, tak vy nemusíte zasahovat do webu, může se to sám ten marketák naťukat v Google Tag Manageru. Když to šablona neumí, tak tady je zase plugin, který vám pomůže ho tam dodat. Tak. Když jsem koukal na ten slovenský internet, 56% webů tak vůbec GAčko nemá. A GTM-ko je na 8%, takže jakoby myslím si, že ještě jako v té analytice se dá trošku zapracovat. Jinak ten plugin na vložení GA kódu, když si stáhnete nějaký super oblíbený mega plugin, tak ve skutečnosti dělá prakticky jenom něco tady těch pár řádek, takže jako zase otázka, jestli to potřebujete řešit pluginem, nebo jestli nestačí náhodou tam vložit pár drobných řádek kódu. Tak. Pár tipů do GAček. Tak. Určitě byste si měli dát pozor na to, abyste měli správně nastavenou zemi a časový pásmo, protože když to nemáte, tak Google Analytics o půlnoci vám zařízne všechny návštěvy a začne počítat znovu. Což bohužel, když je tam předefinovaných těch minus 8 hodin někam do Ameriky, tak nám vychází docela na začátek jakoby pracovní doby, kdy ta návštěvnost je poměrně velká a může vám to dost zkreslit údaje. Tak. Vyloučit roboty z toho z analytiky, to je fajn. Pak měli byste se vyloučit sami sebe, abyste si nekazili data, protože kolikrát vidím menší weby, jak jsou nadšený, že tam mají svoje návštěvy, ale většinou to jsou třeba sami ty sami majitelé těch webů, kdy koukají, jestli jim tam nepřidal někdo komentář nebo tak. Takže je dobrý vyloučit si svoje IP adresy. My to u nás děláme tak, že máme zase takový mini plugin, který vlastně, když někdo vleze do administrace, tak to nastaví kukíčko, a když to kukíčko je nastavené, tak se nepouští vůbec analytika. Takže prakticky, ať se pak náš člověk jakoby připojí do toho na ten WordPress odkudkoliv s tím notebookem, který to kukíčko má, je automaticky vyloučený. Tak, ve WordPressu máte většinou vyhledávání, tak jako zapnout si určitě vyhledávání na webu. A velký problém posledních let tak je referral spam v analytice, kdy se vlastně roboti snaží vám tam jakoby vložit nějaký fejkový odkazy, že odkazují na váš web, tak to se dá vyloučit tím, že si uděláte filtr, kde si povolíte pouze váš web, aby vlastně ty stránky, co tam byly jenom z vašeho webu. Tak. V posledním roce tak jsem řešil opravdu hodně problémů s odesíláním e-mailů, kdy vlastně všichni přitvrzují v boji proti spamu a je potřeba taky správně nastavit mailing. V základu WordPress používá PHP funkci mail a když máte na sdíleném hostingu, jak je problém, že se všechno odesílá z IP adresy toho hostingu, kde je prostě třeba stovka, dvě stovky dalších webů a když nějaký z nich byl třeba napadený, tak ta adresa se dostane na nějaký blacklist a všechny tyhle ty weby, co tam jsou, tak najednou přestanou fungovat e-maily. Takže proto byste si měli nastavit vlastní SMTP server, třeba Gmail nebo cokoliv používáte. Jsou zase na to pluginy, ale já nejsem úplně takový fanda těch pluginů, takže tady vlastně ten plugin zase dělá to, že tady vloží pár řádek kódu, takže zase není to nic složitýho, na co byste potřebovali plugin. Tak, většinou na těch webech máte nějaký kontaktní formuláře a tam se velká, jako často dělá chyba ta,
že se odesílatel nastavuje nějak takhle, což znamená, že ten e-mail se tváří, jako by ho odeslal ten zákazník. To však narazí na to, že běžná antispamová jakoby fičura tak je Center for Policy Framework, který vlastně ta každá doména si může vybrat, z jakých IP adres její jménem lze odesílat e-maily. Pokud to jen kdo to odeslal má nastavený, tak váš web tohle to nemůže odeslat. Proto ten antispam pak zahodí. Takže byste proto, když chcete, dělá se to, abyste mohli jednoduše odpovědět tomu, kdo poslal tu poptávku třeba, tak v Contact Form 7 nebo v jiných pluginech tak je potřeba to dělat přes reply tu hlavičku, to si já takhle. Pak už můžete jednoduše, tady je vlastně virtuální adresa vašeho webu, ale když dáte odpovědi, tak to jde tomu zákazníkovi. Tak. Když si to potřebujete otestovat, už je to doporučuji vyzkoušet, tak je dobrý poslat e-mail testovací na tuhle adresu. Tenhle ten web vám vygeneruje náhodnou jednorázovou adresu, na kterou už něco pošlete, tak vám provede analýzu, co je dobře, co je špatně na tom vašem, v tom vašem mailovém řetězci. Když to potřebujete vyzkoušet, když nevíte, jak to poslat, tak říkám, pokud používáte VPC LI, tak si můžete rovnou zavolat ten VP mail, anebo tady mám mikroplugin, kterým si z WordPressu můžete jednoduše poslat e-mail, kam budete potřebovat. Tak. A strašně důležité je uvědomit si, že e-mail není spolehlivá ze základu jakoby spolehlivá forma komunikace. Takže pokud jsou pro vás nějaké poptávky z webu Business Critical, tak není fajn je opravdu poslat e-mailem a rovnou si třeba ty poptávky ukládat přímo na tom webu do nějaké databáze. Pro Contact Form 7 je třeba tady plugin Flamingo, ale i spousty dalších. Tak, ty problémy, které jsou, který ten mail tester často ukáže, tak je nejčastěji, že je špatná jakoby návratová adresa, protože tu WordPress nějakým způsobem se snaží sám určit a ne vždycky se mu to povede. Takže tady vlastně zase mám malinký plugin, který to správně nastaví. Pak často se setkávám s tím, že jsou špatně nastavený ty SPF. To se stává především v případě, že máte třeba Office 365 nebo tak. A on vám řekne, nastavte tam tohle. Ale on, ten Office 365 nebo Gmail neví, že ještě ty e-maily budou odcházet třeba z vašeho webu konkrétního. Takže potřeba to SPF zkontrolovat a nastavit správně. Další problém, který se často vyskytuje, tak je, že si uděláte nějakou doménu, ale e-mail tam máte třeba na Seznamu nebo na Gmailu a prostě svoji doménu, kde běží ten web, tak vůbec nenastavujete MX servery, ty poštovní servery, protože si myslíte, že tu doménu nebudete potřebovat pro maily. Ale antispamový nástroje kontrolují, jestli vůbec existuje, takže kolikrát tohle z toho může být problém, proč e-mail nedojde. Reverzní záznam, to je víceméně funkcionalita, kdy ten antispam si dokáže ověřit, že ten server, ze kterého ten e-mail odešel, takže je správně nastavený a že pro něj existuje, že ho dokáže jakoby zjistit, kdo to byl zpětně. A tohle z toho vám musí nastavit webhoster, pokud to máte špatně. A samozřejmě pak, když jsme mluvili o těch sdílených hostingách, tak ta blacklistovaná adresa může být taky velký problém a to vyřešíte právě tím vlastním SMTP serverem. Tak. Pojďme na nějaké bezpečnostní problémy. Tak pro mě jakoby bezpečnost tak se skládá z několika klíčových částí. To je, že máte správné aktualizace, že limitujete neúspěšné pokusy pro přihlášení, používáte silné hesla a k tomu samozřejmě nějaký správce hesel, abyste ty hesla měli unikátní, protože člověk není schopný vygenerovat dobrý heslo z hlavy. Měli byste mít správně ohlídaný práva uživatelů, protože sekretářka určitě nepotřebuje mít administrátorský práva k celému webu. A používat šifrovaný připojení. A komplexně k té bezpečnosti, jak poslední část, je, že byste všechno měli mít dobře zálohovaný. Kdykoliv se musíte umět vrátit do bodu, kdy všechno ještě bylo v pořádku. Tak. Aktualizace. Ono to není moc vidět, ale říkám, jak jsem udělal ten velikánský průzkum tady vašeho slovenského internetu, a tohle je graf, který ukazuje rozložení jednotlivých verzí, jak to tady máte. Když uděláme takhle čáru, tak to je verze WordPressu 3.6. Pod tohle čárou ty WordPressy nejsou, už pro ně nevychází nějakou dobu aktualizace a nikdy nebudou. Takže 4% všech webů už nikdy neobdrží bezpečnostní aktualizaci. Podíváme se na to trošku z detailu pro ty aktuální. Tady je vidět, že třeba verze 4.9, tak tady je 26 000 webů na téhle verzi, což zní dobře.
Jenomže z těch, v té verzi 4.9, tak z těch 26 tisíc je tady 5 tisíc, no, skoro 6 tisíc nemá, není té verze 4.9.5, což je poslední. Ví někdo proč? Podíváme se ještě takhle koláček. Když se podíváme blíž, jak je ta 4.9 jakoby rozdělená, tak největší část je ta 4.9.5 aktuální, ale můžeme tady vidět, že 15% je verze 4.9.3. Víte někdo proč? Je to tak? Martin, povídej. Protože 4.9.5 právě řeší problém 4.9.4, která se automaticky neaktualizovala. Přesně tak, jako 4.9.3 měla v sobě... 4.9.3 v sobě měla chybu, která rozbila automatický aktualizace. To je tady tahle část jakoby správců webu, tak vůbec nesleduje dění kolem WordPressu a nezmáčklo si ručně tlačítko aktualizovat. A pokud jim to nikdo neřekne, tak jako ta verze 4.9.3 tam asi bude navždy. Tak, když to ještě shrnu do nějakého jednoduššího grafu, tak můžeme jednoduše říct, že 22% všech slovenských webů není aktuálních. Z toho teda těch 7%, když se to přepočítá, tak je ta verze 4.9.3. Vydrž. Tady tenhle ten výzkum, co jsem dělal, tak říkám, ještě tady bude spousty z něj. Já jsem ho před třema lety jsem udělal pro Českou republiku. Tady se můžete na odkazu podívat, jak jsme dopadli my v Čechách před třemi lety. A možná něco napíšu i víc o slovenským. Tak. Takže k aktualizacím. Tak jak jsme viděli, tak prostě ohromný množství těch webů nemá správný aktualizace. A je potřeba se řídit pravidlem, že každý open source, ať je WordPress, Drupal, Joomla, cokoliv, tak je potřeba pravidelně aktualizovat. K tomu, abyste mohli aktualizovat, musíte vidět, že je potřeba něco aktualizovat. Takže můžete použít plugin Web Updates Notifier, který vám pošle e-mail, když je k dispozici nějaká aktualizace pluginu nebo jádra. A nebo použít systémy pro hromadnou správu, což je ideální případ. Tak, ty systémy pro hromadnou správu, tak jakmile máte ve správě aspoň dva weby, tak je dobrý je používat. Máte nějaký dashboard, kde máte všechny ty weby, co provozujete a vidíte, který z nich potřebuje aktualizovat, kde jsou nějaký problémy a tak. My osobně používáme ten MainVP a jsme s ním velmi spokojení, nicméně těch možností je několik. Martine? Jo. Tak. Nejčastější jako důvod, proč se neaktualizuje, se setkávám s tím, že tvůrce webu proved nějaký úpravy přímo třeba v koupený šabloně a řekl tomu majiteli, že jakmile ho aktualizuje ten web, tak jakoby přijde o ty úpravy, které si zaplatil a má smůlu. Takže s tímhle jsem se bohužel ještě pořád dneska setkávám, že tvůrci webů přímo upravují třeba koupený šablony nebo obecně tak, obecně prostě, co si koupili za prémiový obsah a odrazují provozovatele od updateů, což je strašně špatný. Když děláte jakýkoliv úpravy v šabloně, tak byste si měli vytvořit child team. Kdo neví, co to je, tak tady je návod na WP-lamě, jak to udělat. Je to vlastně takový mirror toho hlavního webu. Tak, jak na vlastní úpravy? Takže, jak jsme říkali, když chcete něco upravit, tak použijete toho child team a pak ten svůj vlastní upravený kód dáte třeba do functions PHP, nebo si napíšete vlastní plugin, což zní takhle jako strašně děsivě. Ale ve skutečnosti napsat si vlastní plugin do WordPressu je strašně jednoduchý. Tohle je prakticky veškerý kód pluginu, aby to začalo nějakým způsobem fungovat. Musíte tam být napsat jenom plugin name, to je všechno. A ten kód, který teďka jste si dávali někam do functions PHP, tu řádku, tak si můžete dát sem a budete fungovat úplně stejně a nemusíte se bát, že o ty úpravy přijdete. Tak, bavili jsme se o těch vysokých právech a zmínil jsem tomu sekretářku. Setkávám se s tím, že mi klienti říkají, že ta sekretářka má administrátorský práva proto, aby mohla změnit aktualitu v nějakém widgetu. Protože bohužel ve WordPressu v základním nastavení, tak pouze administrátor může měnit widgety a menu. Není to důvod, proč by měla mít sekretářka administrátorský práva. Tyhle si dva řádky zase způsobí to, že menší role může zrovna upravovat jenom ty widgety a to menu a nemůže hrabat do pluginů a dalších věcí.
Samozřejmě, když nechcete přidávat řádky, tak zase na to existuje v WordPressu jako na všechno plugin, který má pěkný uživatelský rozhraní, kde to můžete naklikat, kdo co může a jak. Tak. Problém s bezpečností, se kterým se setkávám, tak je snaha extrémně ušetřit a setkávám se s tím, že spousty lidí nahrává do jednoho webového prostoru víc webů. Někdo tomu říká multihosting, ale multihosting to ve skutečnosti není. Jde o to, že když máte v jednom vlastně prostoru více webů, tak jakýkoliv, když jeden z těch webů jako je napadený, tak když nějaký máte perfektně zabezpečený, tak přes vlastně file systém, tak vám ten web může napadnout všechny ty ostatní weby a vy to můžete do kolečka odvěrovávat, zjišťovat, co se děje, nemůžete něco přijít, máte všechno aktuální, ale někde vám tam prostě straší nějaký web, který aktuální není a je v něm virus. Takže na tohle se potřeba dávat pozor, tady mám nějaký svůj file browser, kterým si můžete otestovat, kam váš projít si vlastně tu adresářovou strukturu toho webu, kam ty skripty vlastně můžou. Tak, když jsme se bavili o tom webhostingu, tak jsem v tom mojem průzkumu jsem zjišťoval, kde vlastně ty slovenský weby běží. Docela mě překvapilo, že ohromný hráč je WebSupport, kde běží 43% slovenských webů a dál už pak pár procent máme i my Češi u vás, Vedos a Akty24. A tady tyhle ty dva, co jsem koukal, nebo tyhle ty tři, tak jsou spíš server housingy, kde může být nějaký další jakoby webhoster, ale já ho nejsem schopný rozlišit podle IP adresy. Tak, HTTPS. Proč mít HTTPS? Je tady někdo, kdo má web jenom na HTTP? Tak, pár rukou se zvedlo. Problém, když máte na HTTP, je, že vlastně bezpečně nepřináší data svých návštěvníků. Ono to, každý si pod tím představí, že někde v nějaký kavárně je ten hacker zakuklený, který prostě útočí na ten web. Bezpečnost to není pravda, protože připojete se třeba doma z vlastní sítě, připojete se v práci z různých sítí a ty routery, které vás připojou, nemusí být aktuální, nemusí být aktualizovaný a i ten samotný router někde, tak může prostě krást data. Takže kdy jste naposled aktualizovali firmware ve svém domácím routeru? Je tady někdo, kdo to udělal během třeba posledních 14 dnů? Jeden, dobrý. Tak. Další výhoda HTTPS je, že můžete použít nový moderní protokol HTTP 2 a získáte tím vyšší výkon. Pokud máte marketingové weby, tak když máte HTTPS, tak můžete použít Google nákupy, což je poměrně dobrý konverzní kanál. Z HTTP to dneska už nejde zaregistrovat. A důvody, proč nemít HTTPS, tak jako neznám žádnej. Pokud někdo nějaký zná, tak mi opak může po přednášce říct. A můj výzkum ukázal, že HTTPS na Slovensku používá jenom 28% webů, což je teda jako dost málo, si myslím. Tak. Vydělejte si z toho, že hlavu ono v Čechách to je podobně. Jak nastavit HTTPS? Je to jednoduchý. Víceméně stačí ve WordPressu v administraci změnit tady HTTP na HTTPS. A je to. Bohužel, když už tam nějaký obsah máte z dřívějška, tak musíte přeházet všechny odkazy HTTP, aby byly HTTPS, a pak přesměrovat. Ty přesměrovávání, tak třeba pro HTACS, tak tady mám můj vzorový HTACS, kde nevím, asi 20-30 různých pravidel, které vám pomůžou. Tak, jak jsem psal, musíte přehodit všechny odkazy HTTP na HTTPS, což musíte províst v databázi. Tady je příkaz, který to udělá pro obsah, ale to vám je ještě widgety a menu. Takže to není úplně nejlepší cesta, ale když ten web je jednoduchý, tak v tom může stačit. Pak je, když používáte VPCličko, tak to je úplně nejlepší způsob, jak to udělat, ten má příkaz na replace. Pokud to chcete udělat správně, tak můžete použít tady skript od interconnectu, který vlastně v té databázi všechno nahradí, i v tom menu, i v těch widgetech. A v poslední variantě, jak to udělat, tak je použít nějaký plugin, který to bude přehazovat, ale to je problém v tom, že vlastně to jsou přehození, tak se děje za chodu vždycky a kdybyste ten plugin vypnuli, tak se vlastně vrátíte zpátky, kde jste byli. Martine? Já bych řekl, že tak je to jednoduché, ale zase tak úplně ne, protože já si myslím, že to se musí podporovat především ten hosting. To snad dneska každý hosting, jako si myslím, že umí. No,
A jo, podporuje, většina to podporuje, ale vy si to tam musíte třeba aktivovat nějakým způsobem, ručně. Takže to si zkontrolujte. Tak o tom mají webhostingy podporu, která vám s tím ráda pomůže, když je platíte. No tak já to beru jako opravdu jo. Prostě hodně uživatelského hlediska, že je potřeba prostě si to jako v tým hostingu, hledajte se, máte tam, hledajte to se, zapněte mi to. Nebo si to zapněte vy, administraci, to tam máte. Tak. S čím se můžete setkat za problémy, když nastavíte HTTPS? Tak, první problém je, že nemusí být na tom serveru správně nastavený, protože sice v tom může být HTTPS, ale pořád nemusí být úplně bezpečný. Tak tady je stránka, která vám prověří, jestli to máte opravdu dobře nastavený. Setkávám se s tím, že ve spoustě diskuzích, jestli Let's Encrypt, znáte Let's Encrypt? To je vlastně certifikát, který můžete mít úplně zadarmo. A abyste to mohli použít, jak je především nutná podpora toho serveru nebo toho hostingu. A hodně diskuzí se lidi háre, jestli ten Let's Encrypt, jak je zadarmo, jestli je dostatečný nebo není dostatečný. Já si myslím, že je naprosto dostatečný, protože u té bezpečnosti nejde až o ten certifikát samotný, ale o to nastavení toho serveru. Tak, pokud váš webhoster používá takzvanou reverzní proxy, to znamená, že vlastně ten provoz šifrovaný, co tam vleze, tak on na svojí hranici ho dešifruje a posílá už tomu na ten web. To se dělá třeba pro ušetření výkonu, pro nějaký load balancing, tak si můžete setkat s tím, že se vám tvoří smyčka přesměrování, že vlastně přijde šifrovaný provoz, ta proxy ho rozšifruje, přijde to WordPressu a WordPress řekne, hele, to mělo být šifrovaný a vrátí to zpátky. A ty zase přijde šifrovaný, proxy na to rozšifruje, přijde to na WordPress a on řekne, hele, to mělo být šifrovaný a přesměruje to takhle do kolečka znovu. Tak pokud se vám tohle děje, tak těch pár řádků třeba do webconfigu vám to opraví. Tak, co dál mimo teda dat uživatelů a tak můžete za citlivý informace z toho WordPressu získat? Mnoho lidí si myslí, že verze WordPressu je nějak extrémně citlivá informace a měla by se skrývat. Já si to nemyslím, protože vždycky je to boj s větrnýma mlejnama. Když chcete prostě tu verzi WordPressu skrýt, tak vždycky se najde nějaký způsob, jak ten třeba útočník, kdyby chtěl, jaký zjistí. Takže je to úplně zbytečný to dělat. Více o tom jsem napsal na tom článek. Větší problémy, než řešit nějakou verzi WordPressu, tak si myslím, že je problém v tom, že WordPress ukazuje uživatelský jména. Když navštívíte tuhle adresu, tak vám WordPress řekne vlastně, jaký uživatelský jméno má uživatel číslo 1, takže většinou admin. Kdybyste to náhodou zablokovali, tak WordPress má nyní REST API a přes tuhle adresu tak zase můžete nechat si vypsat seznam všech uživatelů, který na ten web přispívali. A dokonce vám to tam i prakticky prozradí e-mailové adresy. Což si myslím, že je taky špatně. Tak. Další věc, co WordPress prozrazuje, tak jsou, když to máte špatně nastavený, tak cesta na serveru, vlastně, kde ten web je umístěný. Což tomu se říká full path disclosure. A to je problém v tom, že vlastně, když už by na ten váš web někdo útočil, tak tohle je další dílek do skládačky, celého toho vašeho webu a z té vlastně celé té cesty on je třeba schopný poznat, jestli tam je nějaký systém na správu těch webů, který by zase mohl být exploitovatelný, nebo jak je to tam tříděný, kde najde další weby dalších jakoby klientů, na který může útočit a tak. A jestli to váš web zobrazuje, tak můžete se zkusit navštívit tuhle adresu a může vám vyskočit hláška, když ji tam uvidíte, tak máte tam tuhle chybu. Další problém, se kterým se podivně často taky setkávám, tak je, že váš WordPress prozrazuje výpis adresáře. Když nedám lomeno index.php, ale dám třeba wp-content/uploads, tak mi občas ukáže, co tam je všechno za soubory. Což v lepším případě může víc k tomu, že třeba se někdo dostane k nějakým fotkám, které neměly být přístupné pro neregistrované návštěvníky třeba. V horším případě tam najdu třeba zálohy, třeba databáze nebo něco takového, což už je jakoby problém, protože tam jsou hesla. Takže určitě by web neměl vypisovat adresáře. To vypadá vlastně takhle, takováhle stránka, když se vám zobrazí. Je to špatně. A docela ještě horší věc, která se může stát, když používáte moderní vývojové metody, používáte Git a tak, takže ten Git necháte světu otevřený, složku .git,
tak vlastně prakticky kdokoliv si může stáhnout zdrojáky vašeho webu, včetně třeba hesla do databáze. Tak, jinak zase pro kontext. To vyčítání uživatelů je možné na 60% WordPress webů na Slovensku. 58% zobrazuje ty chybové hlášky. Na 5% webů můžu vypisovat adresáře a 0,2% webů tak má ty zdrojáky dostupný. Takže prakticky to je 117 webů, takže prakticky dneska už hostuju 117 webů na Slovensku. Tak, další problém. Hesla. Bohužel, tohle je špatný. Jdeme, uděláme jako i lov, jo, takže když jsem procházel web, jak jsem lovil hesla jména, takže když jsem zkusil admin, tak jsem ulovil 14 webů, takže už mám dalších 14 webů do sbírky. U tělen z těch tak u naprostý většiny už mě někdo předběh a přesměroval ten web na nějaký erotický seznamky nebo tak. Byl jsem až druhej. Někdo může být fikanější a může tam dát prostě, když že nepoužívá to, samozřejmě to je špatný nápad tam mít uživatelský jméno admin, tak tam dá třeba Peter. A heslo se dá Peter. Tak takhle, tak ze 14 už jich mám 31 těch webů ulovených. Nebo vás, jako nebudu tam dávat jako nějaký takovýhle heslo, mám tam slovo password. To je už je docela tajný, že jo? Tak už jsem na 40. Nebo obejdu to, že jo, tak jako nebudu psát password anglicky, když jako většina těch hackerů jsou zahraniční, že jo, tak nám česky, hezky, no, slovensky heslo. Jsem na 48. A aby se mi to dobře psalo, tak si dám heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 57. Takže už mám 57 dalších jako webů slovenské rozbírky. Jenom vyzkouším tělen z těch základních pár jakoby hesel, takže jakoby opravdu ty hesla, když máte, tak prostě, říkám, používejte password manager a ty hesla neopakujte. Tak, jinak to uživatelské jméno admin tak je na 27% slovenských webů. Tak, jenom ještě takový kontext těm heslům, jo, co to znamená. Tady jsou kombinace, když použiju 8 znaků, tak vlastně to je 208 miliard kombinací, které je potřeba vyzkoušet. Když někde mi unikne databáze, třeba s těma heslama, nebo ji získám z toho, díky tomu, že tam jsou otevřený výpisy těch adresářů, tak myslíte si, že 208 miliard kombinací, že je hodně? Kdo si myslí, že je to hodně? Nikdo? Nikdo by nechtěl 208 miliard euro třeba? Tak, do kontextu. Liší se to v tom, jak je to heslo uložený v databázi. Když je uložený oblíbeným hashem MD5, tak moje úplně obyčejná grafická karta, těch 208 miliard, zvládne všechny vyzkoušet za 35 vteřin. WordPress používá na MD5 založený PHPass, což už mi to stíží, že těch 208 miliard budu louskat 31 hodin, což zase není tak úplně jakoby, taky špatný. Jo? Dneska takový průmyslový standard je HashBcrypt, který mi z těch 31 hodin udělá 610 dní. To už je fakt jako docela dlouho, to už by mě asi nebavilo u toho sedět. A málo se ví, že WordPress sám od sebe taky ten Bcrypt umožňuje, jenom je potřeba zapnout. Tady mám zase můj nějaký plugin, který vám ho tam zapne. Je to prostě jenom změna konstanty a WordPress to začne používat. A kdyby ty hesla utekly s tou databází, tak místo, aby se louskali 31 hodin, tak prostě to bude trvat prostě strašně dlouho. Tak. Zálohování. Jakoby bezpečnosti, jedinou součástí bezpečnosti je zálohování. Takže kolikrát si třeba lidi říkají, jo, můj webhoster, jakoby mi to všechno zálohuje, nemusím se o to starat. Jenomže co když se stane, že třeba policie v tomu webhosterovi zabaví všechny servery? Tak jste docela jakoby nahraný, že? Protože všechny zálohy má ten webhoster a když nefunguje, tak se k ním ani vy nedostanete. Nebo že ten webhoster má technický problém, nebo to. Každopádně proto si myslím, že zálohy byste měli mít i někde sami, jakoby aspoň nějaký svoje, aby v případě fakt jako největších problémů jste byli schopní ten web někam obnovit. Takže otázka, čím zálohovat? WordPress samozřejmě zase na všechno má plugin, takže tady je pár pluginů, které jsou vcelku dobrý. Pokud jste třeba webový studio, tak si myslím, že by se vám vyplatila investice do Backup Buddy, což je velmi dobrý zálohovací nástroj, placený, ale v těch tarifech tak jakoby pro velký počty webů, tak je to směšně levný. Hodně zajímavý nástroj ještě WordPress, což je vlastně přímo od Automaticsu, což je společnost, která dělá WordPress.com.
tak tohle je jakoby zálohovací nástroj, který sleduje, že se cokoliv na vašem webu změnilo, a jakmile se něco změnilo, přidali jste článek nebo tak, tak on sám rovnou provede zálohu. Takže prostě jakákoliv změna na webu vyústí v zálohu k ním do cloudu. Takže to je taky fajn služba, taky placená, ale není nějak drahá. Nebo pokud máte vlastní server, tak můžete použít nějaké vlastní řešení. Tady mám článek, jak to děláme my. Tak, otázka teda kam s ním. Takže kam zálohovat ty data? Dneska frčí cloudové úložiště. Cloudové úložiště jsou velmi levné, takže nevidím důvod, proč je tam nedávat. Takže Amazon S3, DigitalOcean Spaces, Backblaze B2. Ta B2 je málo známý jakoby cloud, ale je hodně levný, takže jakoby může to být varianta, pokud chcete ušetřit. Nevýhoda je v tom, že je v Americe, takže když něco zálohujete, tak to trošku jde přes oceán, tak to chvilku trvá, ale cenově je to prostě směšně levný. Můžete samozřejmě zálohovat třeba do Dropboxu nebo do nějakých podobných služeb, je to na vás, aby se vám s tím dobře pracovalo. Tak, jak často? Myslím si, že databázy byste si měli třeba fakt jako každý den mít nějaký svůj vlastní snapshotý databáze, abyste měli jistotu, že vám nic neuniklo. Pak samotný ty soubory toho WordPressu, tak jakoby otázka, jak jsou moc nahraditelný. Já si myslím, že je to občas zbytečný jako je mít, protože vlastně stáhnout si jádro WordPressu není problém, hodí se tam nějakou vlastní šablonu, když máte někde prostě své zdrojáky lokálně, tak taky není problém, donahrát tam pár pluginů není problém. Jediný problém je, je složka s uploadama, kde vlastně vy si můžete, no, ten váš zákazník, tak tam nahrát další soubory, který jakoby, myslím si, že po týdnu pořád jakoby jdou třeba dohledat, ale může to být složitější. Tak. Jdem na výkon. Tak. Nejčastější brzdy výkonu jsou v tom, že když prostě na ten web nahrajete desítky různých pluginů, na všechno plugin, tak vám to docela dokáže zbrzdit. Protože víc pluginů je jednoduchý, prostě víc pluginů rovná se menší výkon a mnohem vám rostou nároky na správu, musíte to udržovat, aktualizovat a tak dál. Tak, víc pluginů sebou samozřejmě taky nese vyšší riziko a tady jenom takový testík, co pluginy udělají, tak jsem pustil nějaký malinký, jednoduchý, slaboučký VPSko, kdy ten čistý WordPress tak v základu tak byl schopný vygenerovat 16 stránek za vteřinu. Když jsem nahrál pár pluginů, tak hned prostě to padlo na 3. Takže jakoby je opravdu potřeba se zamyslet, jestli všechny ty pluginy potřebujete. Takový běžný zbytečný pluginy, jo? Takže právě jak jsem říkal, neaktivovaný Akismet. Když tam máte Akismet a nemáte ho aktivní, tak je jakoby zbytečný. Sice on moc výkonu nesežere, ale zase je to prostě věc, která tam navíc je. Ikonky sociálních sítí. Jakoby to se řeší zase na diskuzních fórech pořád do kolečka. Doporučit nějaký plugin na ikonky sociálních sítí. Jednou jsem se tam pohádal kvůli tomu a výsledkem té hádky bylo, že jsem vlastně celý jak udělat takový ten krásný ten boxík, co je na boku stránky, kde ty ikonky vyjíždějí, tak jsem napsal si 70 řádkama čistého CSS, bez JavaScriptu, bez ničeho, bez pluginu. Takže jakoby zase říkám, mít nějaký nabobtnalej plugin pro ikonky sociálních sítí si myslím, že je zbytečný. Další případ jsou slidery, já nesnáším slidery, ale když už tam musíte mít, tak jakoby jak často se mění, potřebujete mít nějaký super plugin, který jednou za rok použijete, kvůli tomu tam je gigantická administrace všeho možného. Myslím si, že spíš ne. No a taky se často setkávám s tím, že lidi zkoušejí různé pluginy na tom ostrém hostingu, což je špatný. A kolikrát prostě vyzkoušejí 10 pluginů třeba na přesměrování 301, pak je tam nechají. Takže pak máte prostě 10 pluginů, které dělají to samý, takže taky potřeba přemýšlet trošku. Když hledáte, kde je problém, tak první věc, co byste měli dělat při hledění výkonu, tak je vyzkoušet si to hodit do nějakého testru, tady jsou nějaký nejznámější testry, a výsledek je vodopádový model. Ten vodopádový model vám jde rozdělit na dvě části. Jedna věc je ten první požadavek sám, což je vlastně to, za jak rychle prostě ten WordPress jakoby zpracuje všechny ty vaše pluginy, vykomunikuje ty data s tou databází a tak. A druhá část jsou zdroje. Tak když máte, jo, tady ještě takový obecný, hodně obecný prostě hodnoty, ve kterých byste se měli jakoby držet. A když máte problém se zdrojema,
To znamená, že jich načítáte moc. Co s tím dělat? Tak, měli byste zjistit, že máte správně nastavené expire hlavičky, jestli máte zipování, protože to dokáže, jako když máte textový soubory, CSS, JavaScripty, tak ohromným způsobem redukovat jejich velikost. Všechno ty testy vám řeknou, co máte špatně, takže jakoby není to pak těžký opravit. Zase v tom mojem vzorovém datasetu jsou všechny ty příkazy do dotace jsou napsané. Pokud máte problém, že těch zdrojů je hodně, tak to můžete řešit pomocí spriteů, data ury, nebo že použijete nějaký lazy loading, to znamená, že vlastně ten třeba obrázek se začne načítat, až ten člověk doskroluje k němu, že nemusíte, když máte výpis článku, který je dlouhý kilometr, tak hned načí všechny náhledové obrázky. Prostě počká, až ten člověk tam doskroluje, často ani nedoskroluje, takže občas to je zbytečný. A platí, že prostě nejlepší ten HTTP požadavek je žádnej, takže čím méně jich uděláte, tím lepší. Takový moderní dneska, co by měly vlastně ty webhostingy podporovat nebo postupně začít podporovat, je právě ten protokol HTTP 2, který to načítání docela hodně zrychlí. Novinkou je teďka protokol TLS 1.3, který pomáhá HTTP s rychlejším navázáním. Takže už takový jakoby ty řeči, že HTTP je pomalý, tak jako rozhodně neplatí. A pokud to váš webhosting jakoby neumí, tak vám nic nebrání použít službu třetích stran, nějakou CDNku, která to třeba bude umět. Tak. Když máte problém s obrázkama, tak jakoby často je to proto, že jsou zbytečně velikánský, takže prostě, když potřebujete takovouhle miniaturu, tak nemusíte mít billboardovou velikost toho obrázku uloženou. Každý obrázek většinou jde taky trošku optimalizovat. Zkuste si ten nástroj ten PNG, nahrajte tam obrázek a uvidíte, co s ním udělá. Pokud je to PNG, tak se možná občas budete divit. Pokud opravdu zjistíte, že ten problém s tím máte, s tou optimalizací obrázku je velký, můžete zkusit nějaký další jakoby plugin, který vám tu vaši galerii médií bude postupně procházet a optimalizovat. Tady je pár takových známějších. Další problém je s fontama. Jako určitě potřebujete mít na svém webu 10 různých fontů z Google, každý ten font se musí načítat, prostě trvá to. Stává se pak takový ten problém, že vlastně třeba když jste na mobilu, tak začnete načítat tu stránku někde, nevím, na záchodě a teď čekáte 10 minut, jakoby koukáte na bílou stránku, než tam zobrazí text. Takže jakoby tomu se dá bránit, že nebudete používat tyhle ty webfonty, nebo se použijou nějaký speciální metody na načítání. Takže pokud máte podezření, že ten problém dělají fonty, zkuste si tenhle ten nástroj, který vám proskenuje web a myslím si, že skoro všem vám tady strašlivě vynadá, co tam máte za zvěrstva. To je frontendový tester, který prostě testuje to, co běžně lidi netestují. Takže určitě doporučuji to vyzkoušet a uvidíte, co všechno vám tam najde. Jen tak pro úplnost, taky se často na diskuzích objevuje, chybí mi diakritika. Je to proto, že když načítá ten Google font, že jste tam zapomněli dopsat tady tyhle z těch pár znaků. Tak. Když ten problém se ukáže, není ve zdrojích, ale v tom prvním požadavku, tak musíte najít ten pomalý plugin, což může být poměrně náročná operace. Jako v základu vám k tomu může pomoct plugin P3 Profiler, který je ale fakt jakoby hodně orientační, ale ukáže vám jednoduše čitelný graf, co se asi mohlo pomalu načítat. Mnohem lepší je Query Monitor, což je plugin, který vám ukáže, kolik databázových dotazů proběhlo, kolik externích volání na nějaký externí zdroje proběhlo a tak. Takže jste poměrně dobře schopný jakoby vysledovat, co se děje. A samozřejmě, pokud jste vývojář, tak jakoby Blackfire.io, třeba to je nástroj na profilování PHP, který vám dělá krásný graf, co se kdy volalo, jak to dlouho trvalo. A to je víceméně nejjednoznačnější způsob, jak najít problém. Tak, ty nejčastější problémy, co to řeší, tak je, že vám ten web dělá 1000 dotazů do databáze, což je prostě strašně špatně, jo, že to vám ukáže ten Query Monitor. Hodně často, když používáte prémiový šablony, prémiový pluginy, tak se stává, že při každém načtení třeba ten plugin testuje, jestli je správná licence, jestli prostě nejsou dostupné updaty, ale to třeba trvá vteřinu, než on vykomunikuje někam za oceán ten test. Jo. Takže prostě tím, že použijete 10 prémiových pluginů různých výrobců třeba, tak se může taky stát, že 10 vteřin čekáte jenom na to, že ty pluginy si ověří, jestli máte správnou licenci. A občas jsem se setkal s tím, že byly zacyklený shortcody, že vlastně pak to volání, který by obyčejně trvalo jako jednou, bylo by to rychlý, tak se třeba volalo milionkrát do kolečka, což zatíží cokoliv. Tak. Jo, takhle vypadá ten query monitor, dá to tady takový dashboard, kde vám ukáže počet dotazů a tak dále.
takhle vypadá Blackfire.io, který vám vypíše krásně, jakhle vytvoří grafík, co se kdy volalo, jak to probíhalo, jak dlouho to trvalo. Takže pokud máte své webové prostředí, tak bych doporučoval ho vyzkoušet. Tak, kešování. Samozřejmě, když se budete na nějakém fóru ptát, proč mám pomalej web, tak vám všichni řeknou, tak začněte kešovat. Ale kešování je poměrně složitá problematika, protože kešování má spousty možností. Může to být v prohlížeči, může to být nějaký VP supercache nebo tak. Na serveru může být opcache, transientní cache, můžete na serveru použít nějaký memcache nebo něco takový pro objektovou cache. Prostě spousty těch vrstev. Takže když to chcete mít správně, musíte všechno tohle znát. A ty lidi, co radí většinou, tak řeknou, použijte nějaký prostě třeba VP supercache nebo něco takového, což je problém v tom, že vlastně oni neznají jakoby ten kontext všeho, co vám na tom webu běží. A když použijete třeba VP supercache na WooCommerce, tak tam je problém, protože to dělá tu právě celostránkou cache, a když někdo dá něco do košíku, tak to už nemůžete mít zakešovaný, takže musíte jít zase o nějakou vrstvu jinam. Tady mám takový rychle jako přehled, co vlastně ty jednotlivý cache dělají a čím se jako jaký nástroj se pro to používá, co to dělá. A to si pak můžete projít, případně se mě pak zeptat, pokud vás něco konkrétního tady k tomu zajímá. A už se blížíme do finále, takže na zítra bych vám doporučil zase všechno aktualizovat, udělat si tu zálohu, abyste měli, když vám web hosting prostě přestane fungovat. Otestujte si v těch nástrojích, co jsem dával, rychlost webu. Zkuste si odeslat e-mail na ten mail tester, ať víte, jestli prostě tam nejsou nějaký problémy. A zkuste si, pokud nemáte HTTPS, tak ho nasaďte a vyzkoušejte, jestli se dobře nakonfigurovaný. Tak, pak tady mám pár odkazů na své starší přednášky o výkonu a bezpečnosti. A to je vše, tady ještě nějaká reklamní vsuvka. A děkuji. Požičem takto mikrofon. Tak ďakujem za prednášku. Teraz je priestor na vaše otázky. Ak máte nejaké otázky, čo by ste sa chceli spýtať, tak nech sa páči, tuto mám prvú otázku. Hodí mi na Twitter. A jo, ešte tady dám bonusík z toho výskumu. Sú nejaké ďalšie otázky ohľadom bezpečnosti? Možno ani nie. Nech sa páči. Napsal jsem si skriptík, který prostě ten web navštíví, a když načtete hlavní stránku třeba WordPressu, tak tam kolikrát zjistíte, co je za verzi, můžete kouknout, tam vidíte hlavičky kešovacích pluginů, můžete vidět, jestli tam je Google Analytics, poznáte, co tam je za šablonu, protože to má vlastně, to je adresa wp-content/teams/jméno šablony. To je z toho, co zjistíte spousty informací. To jsem udělal prostě skripty, který prostě zjišťoval nějakých 50 věcí o tom WordPressovém webu, že zkouší pak právě, jestli tam je ten admin, zkusím, jestli jde vyčíst jakoby to uživatelské jméno. Je to taková komplexnější problematika, ale není to nic složitýho. A musíte vidět, co chcete. No, databáze je to, jakoby, určitě databáze těch WordPress webu nedávám, protože tam je vidět, kolik z nich je jakoby nebezpečných. Ale víceméně slovenský SKNIC tak dává k dispozici seznam všech SK domén. Tohle může být docela jako dobrý výchozí bod, když něco podobného chcete dělat. U nás v Čechách je to složitější, CZNIC, tak tenhle ten seznam nedává, že jsem musel fakt udělat roboty, které procházely web po webu. Prošel jsem asi 50 milionů různých webů, abych zjistil, jestli ten web je český a tak, jo, takže je to docela složitý. No. Ale říkám, u těch slovenských, tak jako je to jednoduchý, stáhnete si seznam těch všech domén, co jsou jakoby od SKNIC a dostanete docela dobrý data. Ještě tu byly nějaké otázky? A máš jakoby vlastní server nebo máš hosting? Jo, tak jako když to máš hosting, tak to je záležitost webostra, aby tam tohle to měl, protože Let's Encrypt funguje tak, že to je nějaký skriptík a ten certifikát je platný jenom 90 dní. A je to ale udělaný tak, že ten skript, jakože ten certifikát se automaticky obnovuje nějakým skriptem a ten musí provozovat ten webhoster. Ale jakoby pokud ho podporuje webhoster, tak jakoby by to mělo teoreticky stačit jenom zapnout a je to. Když máš vlastní server, tak si nainstaluješ utilitu, která se jmenuje certbot.
jednou se o ten certifikát požádáš a pak už se to samo všechno děje a nemusíš se o ní starat. Myslím, že jsem tu viděl ještě jednu otázku. Jsem se pýtal hlavně, v současnosti viac a viac webové napadnutí takzvaným minerom. Jaký nejlepší způsob se tomu brání vůbec? Tak tenhle ten útok, jako to je útok jako každej nej, to jenom proto, že to je teďka trend. Jo. Před rokem tak byl trend, že se použili různý, že tam byly affiliate odkazy na Alibabu. Před pár lety předtím tak jako bylo zase trend, že ty weby útočily na další weby, aby prostě připravil si nějaký botnet, který pak shodí stránky, pilí ho domů nebo něco takového. A je to prostě jen trendová událost, jo? Že to je zrovna ty minery. Ale bránit se proti tomu dá prostě stejně jako proti každému jinému útoku. Takže prostě mít to aktualizovaný, zjistit, že ty weby jsou opravdu na tom webhostingu izolovaný, protože když nejsou, tak jakoby se to může objevit odkudkoliv. Většinou fakt jako chybou v nějakém pluginu, jo? V pluginu nebo v šabloně. A třeba já jsem to pozoroval, loni jsem právě řešil ten útok, jakoby co se na tisících webech najednou objevily banery na Alibabu. A když jsem jakoby to zkoumal, tak jakoby třeba ten útočník se připravoval rok na ten útok, jo? Že prostě rok hackoval weby, zjišťoval admin, jo? Třeba. A rok si připravoval prostě půdu, dával na ty weby prostě nějaký backdoor a pak ten jeden den to prostě spustil, jo? A to je podobné s těma minerama, že kolikrát prostě to nemusí být, že vám to někdo napadne a hned ten web se začne chovat divně. No, on se může implementovat, hodit nějaký backdoor, kterým pak třeba za několik měsíců ho prostě aktivuje a začne páchat jakoby špatnou činnost. Takže můžete třeba províst to, že použijete třeba WordFence nebo Sucuri Security Scan, který vám zkontroluje, jestli na tom webu náhodou nejsou nějaký prostě podivný soubory, který tam nepatří. Protože takový triček je, že prostě oni vezmou, když otevřete složku WP includes, tak tam je spousty souborů, který se jmenují WP pomlčka něco, a když ten útočník sem dá WP pomlčka test, tak vy nevíte, že ten soubor na první pohled, že tam nepatří. Jo? To je nejčastější triček, jako takhle schovají. Nebo ho dají do šablony jako 404, to je taky takový poměrně zajímavý způsob, se kterým se o něj setkáváme. Když máte šablonu, tam je soubor 404 PHP k zobrazení chybové stránky, že něco neexistuje. A kolikrát jako oni tam nahrajou vlastní tu 404, ale to není vidět hned, to se jakoby aktivuje ten virus, až když někdo navštíví neexistující stránku. Takže to je vlastně nějaký skript, ne? Jo, přesně tak. No. Oni mi nikdy neřekli, že mi je to výhodný, ale jakoby víceméně většinou to spočívá v tom, že tam ta objektová cache, což je vlastně nějaký jakoby systém, který vlastně ty data, aby se nemuseli tát z databáze z disku, tak jsou uložený v ramce, jo? Že je k ním rychlej přístup. WordPress na to je připravený, jenom v defaultu to není jakoby zapnutý, protože on neví, co za technologie ten váš server může podporovat. Takže kolikrát jakoby ten optimalizovaný webhosting znamená, že tam mají nasazený tady nějaký Redis, nebo APC, nebo Memcached, a do WordPressu vám tam nahrajou prostě soubor, který s tím umí pracovat. A to dokáže fakt jakoby, když třeba vezmete, že běžný třeba WordPress pár pluginama, tak třeba potřebuje 80 dotazů do databáze, aby se vykreslil. Jo? A když použijete tu objektovou cache, tak jako on naprostou většinu těch dotazů nahradí přímo dotazem do ramky, takže vám to zredukuje třeba na 5. Jo? A to většinou bývá to jádro té optimalizace pro WordPress. Ale samozřejmě pak tam jsou věci, jakoby správně nastavené cacheování, cacheovací hlavičky, nějaké bezpečnostní věci by tam teoreticky si myslím měly být. Tak ještě mám jednu otázku. No, obecně s multisiteou nemám žádný větší problém. Spíš jakoby, co vidím za problém, tak je škálovatelnost. Protože když máte velkou multisiteu, kde je třeba 100 webů, tak vlastně oni jsou všechny v jedné databázi. A když použijete nějaký běžný VPS, tak prostě mít stovku jakoby prakticky WordPressových databází v jedné, tak jako to musí zvládat jeden stroj. Jo? Když byste měli těch 100 webů odděleně, tak jako když vám ten databázový server přestane stačit, tak pro další weby už budete použít další. Jo? Takže jakoby spíš s tím vidím problém jako ve škálování, než že by to byl nějaký bezpečnostní problém nebo tak. Samozřejmě je tam pak takový problém, jakoby, že nějaký pluginy s tím úplně nepočítají, takže nemusí všechno fungovat. Ale třeba hodně multisite se používá pro jazykové mutace, že máte vlastně lokalizovaný web, akorát jako, že je to další site, což je, myslím si, docela dobrý použití. Jak
otázky.